Dobrý den, vítám vás u dalšího pokračování naší soutěže Milionový závod. Dnes se vám představíme z Dakaru. A co vlastně čekalo na naše soutěžící v Dakaru? Jak jistě víte, voda je o hodně dražší než zlato a proto jsme nechali prvoky mladší i starší hledat vodu. Půjdu najít a pořád. Jíš. Tady? Ano. Tak to všichni na západě? Ještě ne. Mám to. Západ! Hledej vodu! Cože? Voda, je tam voda! A co vlastně dělali krahující? Na to se pojďme podívat teď. Teče to. Úplně vodu vzdorné. Ej, tam bych si chtěl sednout. Jak nalít? Máš trošku mokré gaťky. Já povím! Doufám, že se vám dnešní díl líbil. A teď, nashledanou.